Toto mám spát pouze. Dobrý den. Kolegyni. Tady kolegyně, tady má jablko, vyklení logopédii, tady je naše skupina, Iriny, ne? Tady máme Otoku, ne? Kdyby jsme vytopili, a dobrý, všechno dobrý, vytoval dobrý, všechno originál. Ano, je to velmi výborné. Ano, komplet. No, komplet. No, univerzita debilů. Vždycky jenom dobře, nikde jsme na nás nesmívali. Já? Tady, kolegyně? Já. Já. What's her name? My name? I Shady. Hele, no. já vám něco řeknu, my jsme univerzita debilů. Vždycky jenom dobře. A když někam jedeme, děláme ostudu. Na nás stěžují starosty, starostkyně, kteří se na nás stěžují, vylezují nás, ale my je pošleme když tak někam. Takže, No to víš, takový je život, když se vede, tak se vede. jasně. Tak jako, tady máme Justina Vlčková. Jarek Vlček s mnou se teďka nebaví, protože je těhotná asi. Takže všechno komplet. My být Američani, mimotno rozumie trošku česky. Já. Já? A jinak dobrý. Komplet. OK, tak konec nashledanou příště. A vždycky si dejte www.seznam.cz, tam nás uvidíte. A nebudete LIGH in Olomouc, tam se nalezu. Čau.